Ahoj, zdravím vás a vítám ve pátém týdenním vlogu celkově. A hned na úvod jsem měl dneska super oběd, prostě bistru, nebudu říkat co, protože takový stačí se tam zajít, doporučuju. Aspoň nějaká změna byla, než jen co bývá vždycky. A jinak teď ještě koupit si lísky a koupit si lísky na spoj do Svobody nebo do Trutnova, spíš do Svobody a potom o tom teď do Pece pod Sněžkou už za 3 dny. Přesně za 2 týdny budu mít 33. Ahoj, těsně před takovým obědem tradičním v Globusu, ještě na malé předobědové procházce a taky představení jednoho telefonu Samsung Galaxy S4. Jako už název napovídá, že je to tak 11 let starý za dobrou cenu. A to, že je to takhle starý, tak je to super. 16 GB místa, teď už vlastně jenom polovina, ani ne. A 8 megapixelový foťák, pokud vidíte v popisku, tak to všechno má za místa a vůbec rozlišení a vůbec. Čeká mě jedno ještě video, jako vždy, malý shorts. A dneska vychází krásný počasí, prostě paráda. Ahoj, zdravím z nákupního centra Borská pole. Ještě za malou chvíli budu mít oběd. A taky dneska vychází Světový den divadla. Krom toho, tak bude ještě i odpoledne Globus ohledně těch Krkonoš a vůbec zásoby na celý měsíc, jak bývá mým zvykem. Jinak dneska to bylo parádní, i jako vždy, ty včerejší i předvčerejší dny. Nakoupený i už lísky a jinak se mám skvěle. Jinak kdyby náhodou jste cokoliv chtěli, tak můžete potom, až bude konec, dát nějaký ten like, odběr, sdílení. Už jsem si všiml, že už mám 125 odběratelů, jinak dík. Vrchol a rozhodna hnědý vrch 1215 metrů s ochozem asi přes 1240 a nějaký drobný. První výškový bod, zároveň po třetí zdolal, 27. hora zdolaná v Krkonoších a 114. vrchol, co jsem zdolal na 1000 metrů.
Je tu hodně lidí. Sněžka 1603,3. První výškový bod, nejvyšší bod prozatím v roce. Celý Krkonoš taky. A třetí nejvyšší vrchol polského hřebene Koruna hor Polska. Za sebou okolo těch 18 km za 3 hoďky. A 28. vrchol v Krkonoších zdolný. No a celkově je to 17. vrchol nad 1000 metrů. To je všechno. Ahoj, tady zakončuju týdenní vlog s číslem 5. Název už víte, jaký je, ale přesto jsem na vrcholu Černé hory, 1299 metrů nad mořem, až 300 vlastně, 1300 metrů nad mořem. První výškový bod, třetí vlastně druhý nejvyšší bod týdne, celkově 29. vrchol, co jsem zdolal v Krkonoších, 116. nad 1000 metrů. A to je všechno. Poprvé na ultralight backpacking od 7 kilo. Přesně nevím, kolik pokolikátý normálně, ale to již tak dám do popisku videa. I týden byl opravdu parádní. Zítra ještě bude nově už s číslem 6 týdenní vlog. Bude začínat vlastně cestou zpátky do Plzně. Čtvrtý den v Krkonoších. Mějte se krásně a zase za týden u denního vlogu s číslem 6.